Povídám ti, že je to nahovno, vyštěkl Gračik. Brent se po něm ohlédl. Jinak to být sakra nemůže, oponoval Sanders. Je přece tolik planet se spoustou vegetace a příjemným klimatem. A my máme těsný pech, že zahučíme na vyschlý hovno, který krouží vesmírem docela omylem. Buď rád, že je taková, jaká je, Chceš nám namluvit, že zatímco chrníme, okolo se blíží potvory? Vyprskl Gareth. Proč si Sakra něco nekváknul hned? Nechtěl jsem dělat vlny. Ne, to se ti teda povedlo, alespoň u mě. Co to je? Zajímal se rostovsky polekaně. Zvíře? Jak velký? A jak vypadá? Zeptej se Gračika Sakra. Ten ani nekvákne, dokud ho nepřejde vstek. na nadlani převaloval tři černé kamínky. Třeba o nic nejde, hájil se Sanders. Kecáš. Jenom představa, že bychom nemuseli být úplně sami, je zatraceně alarmující. Jenkinsův bledý obličej dostal ještě strašidelnější odstín. Ze špičky nosu mu spadla do klína velká kapka potu. Vytaháme, co se dá. Jejich snaha se vyplatila. O zavřené dveře se nakonec opíraly dvě automatické pušky, dvě brokovnice, samopal a tři pistole. K tomu munice, hromada zásobníků, několik nožů, nejrůznější pouzdra, sumky a další drobná výstroj. Není to špatný, odfoukl si Brent, když každou zbraň překontroloval. Bachaři jsou na tom slušně, přitakal Owen. Brand vzal do ruky jednu z útočných pušek s integrovaným granátometem, nahlédl do nábojové komory a potěžkal ji. Na vězně? Vážně? Pro případ vzpoury, ošil se Geret Na plynové granáty. Tak plynové, zvedl Brand významně obočí. Vybral z přeplněné krabice jeden granát a zvedl ho do vzduchu, aby na něj strážný viděl. To vykládej třeba Rostockému a Jenkinsovi, ale ne mě. Tenhle je tříštivý. A tady ten zase protipancéřový. Dýmový nebo se slzákem sem nezahlít ani jeden. Útok přišel ze všech stran současně. Voják konečně vystřelil. ranou dávku a po ní ještě jednu. Z prvu váhavé výstřely ostatních se nakonec sleli v rachotivé stakato. Křik, řev, nadávky. Šedavý pohyb ve stínech nalevo. Přesně cílená dávka ho zasáhla, ale stín se hnal pořád dál. Zdechni! Bren stiskl spoušť. Zvláštní šaro vedle něj prořízla i gračikova palba. To něco zmizelo z dosahu světla pod skladovou galerií. Koutkem oka zachytil vpravo a vlevo další útočníky. O tom, co se dělo za jejich zády, se pouze dohadoval podle intenzity krátkých a dlouhých dávek. Nezastavujte, nezastavujte, řval jako pominutý. Poleste, ukažte se, hulákal Owen. Já čekám. Brent zpomalil, aby ho ostatní dohnali. Pohyboval ústím své zbraně ze strany na stranu, jak kopíroval místa, kudy procházeli. Poskakující stíny se nejprve stáhly. Pak však z bočního průchodu vyrazil přímo na něj matný obrys. Sotva se stihl natočit a vystrčit před sebe samopal, už do něj narazil. Šlo o první těsný kontakt.